úplně marný. Kuřic. Tak jo, tak jsme ale do toho. Tako. Ráda, procházka po sněhu. Dobrý to je. Tože jako to jde? Dobré, dobré. Lukáše čeká 8,8 plus délka, mokrá. Těšíme se. Je to tam mokrý? Dneskova není dobrá prostě, no. Tak ještě za ním tahej, no. No, tak to vypadá, že by to nemusel celý spadnout. Zruš! Co, jako správný komíník? Pustý. A kde máš neopren jako správený kanionista? Tam je skuba. Fakt? Tak je nějaký dužník. Cítíš se? Ne. Tady do toho tahu je to dobrý. Doleva padá to zle. Super, krásná cesta. Jsem rád, že jsme to vlezli poctivě. Jo. To bylo tam takový... jsem si v té tvé DLC jsem si říkal, jsem rád, že ji nevezu. A ty pak v té mé si zase říkal to podobné. Tak já myslím, že ani jeden jako v tom, to ten koutek, co tam byl prostě. Ty fole.